Vítejte u našeho vánočního speciálu. Wie es inzwischen schon Tradition ist, wollen wir am Ende des Jahres auf die vergangene Periode zurückblicken. Máme za sebou velmi úspěšný rok. Značka Volkswagen přišla s devátou generací svého ikonického modelu Passat. Víte, který vůz značky Volkswagen je v posledních letech nejprodávanější? Je to Tiguan. Právě v tuto dobu chystáme předobjednávky na obě tyto novinky. Třetí horkou novinkou letošního roku je nové ID.7. Elektrická limuzína nadchne moderními technologiemi, nejlepšími asistenčními systémy ve své třídě a dojezdem přes 600 km na jedno nabití. Značka Audi letos potěšila příznivce supersportu. Nové modely Audi RS6 Avant Performance a RS7 Sportback Performance dostaly ještě výkonnější motor. 4-litrový osmiválec biturbo poskytne nadšenému řidiči 630 koní, takže sprint na stovku zvládnou RSky za neuvěřitelných 3,4 sekundy. Nechybí jim špičkový podvozek, nový samosvorný mezináprovový diferenciál a lehká 22-palcová kola. Na přání umí jak Sportback, tak i praktický Avant překonat rychlost 300 km za hodinu. Modernizací prošlo SUV Audi Q8. Silný charakter tohoto SUV kupé umocňuje přepracovaný design, ale modernizací prošla i technika. Nové Audi Q8 si teď pořídíte se světlomety HD Matrix LED s laserovými dálkovými světly. Značka Cupra všem vytřela zrak z SUV kupé Tavascan. Vypadá jako futuristický koncept, ale jde o sériový vůz, který už brzy bude brázdit české silnice. Ale to nebyl jediný šok od značky Cupra. Studie Dark Rebel ohromila tím, jak umí spojit virtuální a fyzický svět. Chtěli byste takové auto v garáži? Značka Seat letos slavila samá kulatá výročí. V listopadu to bylo 70 let, co byl vyroben Seat 1400. Tento elegantní a inovativní vůz se stal prvním modelem španělské automobilky. Druhé výročí patří Seatu Ibiza. Ten letos oslavil 30 let a zůstává pevným pilířem španělské automobilky. Seat si dlouhodobě udržuje významnou pozici na trhu a letos se nám v Česku daří mimořádně dobře. Máme za sebou jedno z nejúspěšnějších období v naší historii. Volkswagen Amarok získal prestižní ocenění Pickup roku. A zcela zaslouženě. Je to vůz, který podává spolehlivé výkony na silnici i v terénu. Je to dříč, jako všechna auta značky Volkswagen užitkové vozy. Třeba i jako Crafter. Přestože jde o jeden z nejmodernějších vozů své třídy, už se plánuje jeho facelift. V příštím roce se dočkáte také představení zcela nového transportéru. Vidíte, krátké bilancování a tolik novinek. A to jsme opravdu vybrali jenom ty největší hvězdy. Děkuji vám za přízeň, kterou jste nám letošním roce věnovali. Přeji vám klidné prožití vánočních svátků a šťastný nový rok. Auch ich schließe mich an und wünsche frohe Weihnachten und ein glückliches und erfolgreiches neues Jahr.